No. Mladá Tereza Vlkálová běžela skvělý limit na mistrovství Evropy dospělých do Amsterdamu v čase 57.22. Terko, čekala jste to vůbec? Vůbec jsem to nečekala. Myslela jsem, že poběžím na hranici nějakých 58 vteřin a povedlo se. A mám na to natrénováno, takže to bylo super. Kolik jste měla předtím vůbec osobní rekord? Osobní rekord jsem měla 58.68 ze včerejška. To bylo nabité prázdniny. Pojedete spíše na Evropu dospělých nebo na juniorský svět? Kam byste raději? Raději bych jela na mistrovství světa juniorů do 19 let do Polska, než na Evropu asi spíš. Ale ještě uvidíme a domluvím se s trenérkou. A řekneme, která je vaše trenérka? Řeknete jméno? Trenérka je Dana Jandová.